Takže já to zapnu. A dobrý, takže by to mělo všechno jet. Takže top table. Co to je? Co? Za hudbu. Config. Co to bylo za hudbu? Já mám zvuk vyplay. Ha! Tam. Haló? No? Nemáte tam jdu nějakou písničku puštěný? Ne, ne, ne. Ne. Já mám zvuk vyplay. A ještě se slyším. Tam. Ty vole. Dobrý. Haló? No? Nemáte tam jdu nějakou písničku puštěný? Ne, ne, ne. A ještě má někdo puštěný stream na hlas. Hej. Já mám zvuk vyplay. A ještě se slyším. Hej, tak. Tam. Dobrý. Ty vole, jak jsi mi to pustilo? Už je to dobrý, hoši? Už má pohoda. Ty vole, konečně se to nějak vyplo. Mě se tady něco spustilo v pozadí, tak jsem to musel povypínat, ale nevím, co to bylo. Jo, jo. Ty vole, já jsem úplně... Chaos. Dobrý, tak konečně. Snad klid. Takže dneska bude kutná hra v dobou, budu to hrát se Sudkem. Drec. Čau tě. Takže, kdo to nezná, klasická deskovka, kutná hora ve 3D. Je to dobře dělané do češtiny, takže pro nás blbý úplně ideální. Budeme to teda hrát ve dvou bez eventů. A já to dám teda setupovat. Jo, tahle je vlastně ten setup pro ty dva. Eventy hrát nebudem, ono se to nám stejně hodí ty karty, nevím proč. Ale otáčeli nebudem. Vyber si teda, co chci zahrát za cechy. A jestli si chceš posunout tu desku, nebo asi to je jedno, že jo, vesměs. To asi jedno. Tak si vyber cechy, já si vyberu ty druhy. A již jsem se u toho zapotil. Tak, takže mi pravidla známe, víceméně, takže to svůj doplně budeme doplňovat ve hře. Klasický dozískání nejvíc bodů za postavený budovy, dá se říct, tak výhra je z nás. Já jsem teda zelený a prvního hráče to hodilo evidentně tebe. No, ale můžeš jít asi ty, ne? Ty máš víc, no musel bys si přičíst penízku no, a já odečíst, protože vlastně ty už mě nastavíme. No dobré. Penízky. Tak dobré, teda tak můžu být, já to je. Můžeš. Počkej, ale čo chcem víc. Vlastně při setupu se vám nastaví jak doly, tak rozhození karet. To je jediné, co se nastavuje a pak už. No je to i nastavení. Tady máme vlastně i omezený velikost těch dolů, jestli jsi všiml teďka. Máme to stažený jakoby o... Ano, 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 díval jsem se, že o nějaký menší pole. A i ty domy, a i ty doly. Ano, oproti základu je to zmenšený. Takže bude to zajímavější. A já mám teda co? Já mám cech dřevařský, stříbro a pivo. Dobře, tak já hrám právo. A to zaplatím právo za... Já mám stříbro. Co jsem to říkal? Stříbro, pivo. Za těto doly a... To stojí, čo to stojí, jeden dekret, takže si odpočítám 4 peníze. 4 penízky, jasně. A tady to jsou stavební náklady a bonusové potom body, nebo věci, co dostanete na konci, to víme. Jinak, když se tady vlastně on koupil tuhle kartu na uhlí, tak se to vždycky posouvá jakoby dozadu, aby se měnily ceny, nejen ceny na dřevě, na materiálech, ale i ceny tady. Dobrý, tohle jsou karty k základní, klasický právo. Barbora, peníze, stavba, parcela, žolík a mining, to si
ukážeme během. No a já asi začnu... No počkej, a ještě jedna, ne? A ještě jednu akci, jasně. Já už si myslím, že to máme druhou, přemýšlím, do čeho jít. Jak rychlý. A dám si takto ten plot, pozemok a rezervujem si, který... Vlastně pro tebe, je, nebo není to důležitý, ale je dobrý začet tam, kde máš nějakou navazující značku. No jasně. A svojich budov. Já jsem právě se ještě nedíval, co tady mám. Mm-hmm. Já bych mohl začat klidně zde. Jasně, dobře, nějakou no, tak budovou. Tak si to dám. To je domeček, to není parcela. Tady. Ano, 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 prepáč. A začíná se vždycky zleva, protože kdybys nevyužil na konci kola obě dvě parcely, ano, si tam platíš, si tam daně platíš daň navíc. Jo? Tam je dvojk tří a pak je pět. A to stojí pět, ne? První, ano, to je na kartě, ano, to první nákup je za pět. A druhý nákup už se řídí podle ceny té budovy, co je otočená na konci. Jasné. Tak je tam troječka, další bítě stává tři body. Mm-hmm. Dobré, tak to je všetko asi. Ty už máš teda zarevzenou antalík. OK, tak já udělám rovnou parcelu. Točím to vlastně tímhle, že hraju parcelu. Bude to za pět mincí. A dám si tuhle parcelu. Půjdeme do křiža, protože je to teďka nejlevnější budova za jeden groš. A je to stříbr nejdůl. Takže si odečtu ještě jeden groš. A to je... Right, takže nebudu hrát určitě Barboru v tomhle kole a práva na nákup budovy využiju. Mm-hmm. Posouval jsi ty karty? Ještě ne, teďka jsem to. Rozmyslím se, já to posunu. Mm-hmm. Jinak, co jsou ty eventy? Tady jsou pak karty, které se dávají až po třetím kole. Kolo se hraje na tři, nebo jedno kole je na tři kole, kde hrajete dvě, dvě a jednu kartu. Jo, vždycky pět. To jsou eventy, které my hrát nebudeme, protože tady už třeba platíš dvakrát za parcelu daň, tady ti to odebere Barboru, tady se daň neplatí dokonce, karta bonusová. Mm-hmm. Získáme bratrstvo neboli pelikána a tady si každý odečteme jednu, řekněme, reputaci, ale říkám, co tam i těžší, to až třeba ve čtyřech můžeme zahrát tuhle variantu. No dobré, hrám stavbu, to je stávám tento dom, to stojí dvě dřeva, drevo stojí dvě, takže to jsou čtyři peniaze. A toto jde naspäť. A to tam, to mi robí čo, to mi robí... Dostáváš jednu šachtu zdarma a bereš tuhle. Aha. Tuhle vlastně, co je ta bonusová, tím pádem, když teďka budeme brát dva doly, můžeme si vybrat ze dvou karet. Bereš si pak jednou panduláka a když máš šachtu zdarma, bereš panduláka vždycky tady z té strany. Z pravé. Ano, aby si nemusel kupovat nový. Tenhle ti nedává žádný, dává ti jenom hvězdu. A to je jedno, může jít sem. A, vlastně a to je zadarmo, je? Ano, neplatí žádný náklady, dostává hned jednu hvězdu, která se pak boduje tady na konci hry. Ano. To si vysvětlíme a dostává ještě dvě těžby a otáčíme dvě karty uhlí. Otáčíme. Jo, dvě těžby, Sudko, tady právě, to je těžba v dolech, je ta dolní, jak jsme se bavili, a toto je ta z budov. Však já jsem stával budovu. Ty vole, já už jsem teďka chtěl vyhodnocovat, protože ono na ty uhly, já jsem čuměl teďka celou dobu tady na tu kartu. Jasné. Takže vlastně otáčí a vybírá si bonus, který bude chtít. Tohle znamená jedna reputace, tohle jeden pelikán zdarma, tohle je zlatá budova zdarma. Práva na zlatou budovu, což může být třeba ušetřených 8 peněz v tuhle chvíli, když vezme tuhle, že jo, to je. Dáme si to. Dobré, to byla prvá. Takže si můžeš za tu zlatou budovu ještě hned rovnou. Já to je hned. Ano, to je hned, tu si vezmeš, abych tu nemohl být žrát já. Jasné. No dobré, to je čo. No tak si dáme tu asi. No počkej, ale to je 12 dřeva. No, tak teď ne, ale věř tomu, že ve třetím kole budeš mít třeba stovku z Tybrných. Podle toho, když nakoupíš dobrý budovy, no. To je pravda. Já jsem měl příjem 160 grošů, když jsme hráli teďka s bráchou. Tak to je protože dost. Protože jsem využil tohle, že jsem si snížil dvě reputace na Barboře, vzal jsem dvakrát příjem a byly dobrý ceny, takže jsem na tom celkem viděl ranec. Jo, dá se s tím tak vyčurat. Takže tohle... Uhu, robím. Kterou si dám?
ťažbu. Takže to rozjedeš v majinech, jo? A zkusím, čo to povie. Takže Dobre, si takže to vezmeš... si berem dva. Teďka by si se měl ale podle mě někam, kde já bych... Vlastně ne, mě to jedno. No. Já, ne, já je můžu vidět, protože stejná Jeden zahodím a jedna se druhý... diskardne a druhou si necháš. Takže ona ve finále tady není nic tajného. Jasný. Jo, tahle dává jedno uhlí, jednu kartu. Jo, ještě jsme neotočili vlastně dvakrát tu kartu uhlí. Jsem neotočil, což je tady. Jedna, dvě. A mění se ceny, jo. Stříbro šlo nahoru. Jasné. A Uhlí je dekret stále. dole? Ne, Dekret deklet je furt zůstal ještě taky na jistý. čtyřech. No. Já to jenom prosím tě zkontroluji, ale myslím, že tam bylo ano, dvěkrát, Ano, dvakrát hej, karta. dvakrát. Tak. No dobré, asi berem teda tuto za tie 4, toto dám do discardu a tuto stavám. Za dva. Tady dolů. Jo, platí to vlastně vedle nebo pod. Je to tenhle ukazatel toho dřeva doleva, doprava, dolů. A cena je ze teďka, další šacht je za jedna, což je pro tebe výhoda a ušetří na ten dost peněz, samozřejmě. Presne. Dobre, dám to sem, čiže dve mince. A dávam si tam Tohle, ne, te, ne, teďka musíš toho použitého, jasné. tady. A když bude chtět další dva panduláky, tak to bude stát jeden dekret, jo? Takže Ano, cena dekretu ano. budou rovnou dva, není to za jednoho, je to za dva. Takže to můžeš udělat klidně rovnou jako akci teď, kdybys měl peníze, protože kdyby se ti zvedla cena, pak už to budeš mít dražší. Teď máš jistotu, že to je furt nejlevnější, ale nechám to na tobě samozřejmě, že jo? To je volná akce, dokup těch uhlířů nebo Nechám to tak, zatím dráčů, potom, tak. keď tak si to kúpim. Tak. Dobre. Takže ty jsi to rozjel v majnu. No, teďka bude problém, že já když sem nevlezu, tak nebudu bodovat tenhle řádek vůbec, že jo? A nebudu pak moc bodovat na konci tyhle patriciány, kteří znamenají, musíš mít šachtu v každém jakoby sloupci. Jo, aspoň jednu. Jo, a když to budeš mít, tak to budeš bodovat dvouma, pokud tam budou dva, jeden žlutý. Když budeš mít dva žlutý, tak budeš to bodovat čtyřikrát. A když mě tam nepustíš, tak budu v pytli a budu bez kompletně bonusu. Bez bodu na konci a bez bonusu tady, což může znamenat 10-12 bodů. Dobrá, takže já mám, udělám taky tu stavbu, protože potřebujeme pak nějaký příjem. Příjem asi v tomhle kole ještě dělat nebudu. Takže tam dám tenhle příjem. Postavíme tam tuhle budku. To si dáme zpátky a je tam co? Třikrát stříbro a jedna stříbrná cena do boku. Cena šla nahoru uhlí a dolů stříbra, to mám radost. A třikrát stříbro jsem říkal. Tak to jsem si teda pomohl, to jsem si spíš pohoršil, než pomohl. Ještě 4 dřeva si zaplatil? A 4x 2 je 8, ještě musím zaplatit teďka. Ne. 5, 6, 7, 8, cena je furt 2. A dám si tam tedy o panduláka. Teoreticky Barboru jsem říkal, že hrát nebudu. Barbora tady má danou jednu reputaci, dvě reputace dokonce, že bych si zahrál žolíkem Barboru. No, to jsou zbytečný. A já si vezmu asi rovnou reputaci, protože budu se chtít dostat na pozemky za cenu jedna. Permanentně. Nebude se to odvíjet podle ceny budovy, ale bude se to odvíjet od bonusu, který budu mít. Takže to Jasné, ale to je ta akce, ten plot, ne? Ten Ano, pozemok, ale ta už když se zelená. dostaneš tady, tak to budu mít za cenu jedna, což No, se snad vyplatí. A možná teďka, jenomže já to mám furt tady, pivo, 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 pivo. Kdyby šel rovno do toho pivovaru, protože ještě je levný cena a já budu potřebovat příjem. Že by si dal ještě jeden ride, jedny práva. A vezmu si tohle pivo, protože zase na jedničce, tak toho využiju. Jestli můžeš, tak to zatím přehaš a já zaplatím 10, 10 krát 2 je 10 mincí, takže už mám jenom 17. A mám 4 akce zahrány, takže můžeš jet. Teoreticky bys tady dali udělat ty snapovací bodíky, že by ty karty tak pěkně padaly vedle sebe, že? Veď právě, Ha. ne? Teraz nám mám jednu, ne? Akci. A jo, teďka hraješ jednu. Já to můžu udělat klidně sem. A. Mám právo. Idem si dať, čo stojí dekret. Taká jedna mince.
Ať tak hezky padá. Dobře, dám si ten tom. Dáme to tady i tobě. Ne. Tak. To stalo jednu mincu. A to musím si dát po jedné. No dobré. Malo být všetko. Tak, jako se nám to bude pěkně skládat. No, jsem to netrefil. O jednu kartu. Nevadí. Tak, dobrý, takže ty máš zahrátý, můžu hrát a jo, poslední kolo, jedna karta vždycky zůstává, takže to teďka neřešíme a já bych se tím měl buď nadspat do dolů. Nemusíš. No, potřebuju, abych tam mohl něco nemusíš. Získat. A mám to tady za jedna vedle tebe navíc, víš co, takže ono... Však právě, že nemusíš. Však no, je, ale mohl bych právě a asi to udělám, takže zahraju kartu mine. Jsem to dal moc blízko ty body. Nevadí. Tak to upravíme na příště. Vezmu si dvě karty. Vezmu si tu lepší, což je mi na hovno úplně. Nedostal jsem ani jednu. Ale dám tam... A nemáš hvězdičku tam, čo? Nemám. Ale zavařím ti teda, když jsme u toho. No, no, no. Zavařím já i sobě. Hele, já tam dám tuhle. Kdyby náhodou, ať se tam mám ještě kam nadspat. A tahle jde do discardu, tím pádem to bylo za dva penízky. A beru dvě uhly a dvě karty, otáčíme. Takže dvě otáčíme. Stříbro šlo nahoru, vynikajícně. A beru dvě uhly. Tak, to bylo mine. Tím pádem já mám zahrátý kolo. Vyhodnocení kola. Daně se neplatí, protože máme nulu. Tím pádem já budu první hráč teďka a můžeme začat od začátku. Vidím, že jsme na tom plus minus stejně. A ty máš víc peněz, sakra, jak je to možný? Ne, jsi tam dostal něco zadarmo taky, no. Takže tak. Dobré, jdeš ty, ne? Či? Jo. Rozmýšlím, že? Kolko jsi drevo? Drevo se nám ještě nepohlo. Drevo se ještě nepohlo, protože jsi nepostavil žádnou budovu z dřevarských výroben. Ta se hýbe ve směs to... jenom při stavbě dřeva. A to máš ty, ne? Počkej, já jsem na dřevu? Ne. Já mám dřevo, ty kráso. Pivo, stříbro, dřevo, sakra. No tak, no zatím s tím hýbat nebudu. Zatím si s tím hýbat nebudu, vidíš to. Takže teďka první, co zahrajeme, bude plot. Možná dělám blbost. Plot a chtěl bych, počkej, stříbrná, žlutá, oranžová. Nehraje mi ani jedna karta, teda popravdě. Máš blbé. Oranžová, žlutá, oranžová, bílá, žlutá. Tady mi to dá dvě reputace, dva body. Já asi vezmu tuhle první, ale to bude hrát víc tobě do karet. Jenom, že mě hraje do karet ani jedna budova, takže ono to je ve finále jedno. Tuhle si vezmu. Tuhle si vezmu, a ta bude dobrá, ta je za jedna. Takže minus jedna penízka, což jsou práva. Práva, Barboru hrát nebudu ještě. A druhou si vezmu pozemek za pět. Což bude tady pozemek. Pozemek si vezmu tady tenhle. No to se neodvíjalo od té ceny toho vedlejšího? Jo, za 4, máš pravdu, tam už je to vlastně o jedné levnější, takže si jeden přičtu. Jo, já už tady vlastně rezervuju za 4 a tady dokonce sutko za 3. Ty vole, vidíš, to se nevšiml, že to máš tak levný. To mi pomůže. No, nemám, tak... Nemám peníze na to, na čo by som chcel, to je zlé. No tak musíš udělat příjem, že jo? A nejlepší by bylo po tebe postavit napřed tu masnu asi. No, byť pravda. No dobré.
Tak to pojme takto. Dáme si pozemok. Pozemok stojí 3, tak zaplatíme 3. A kde si ho zobereme? Kde si ho dáme? Dáme si ho. Dáme ho. Dám si pozemok túto a ty máš s tým drevom, že? Takže čo robíš s drevom, ty by si mohol. Ne, počkej, ešte som měl jo, ty posúval karty, vidím. Dobre. Áno, ja som posúval. Dobre. Nemusíš s ním drevem pak něco udělat, protože... Nemusíš, 20 na je dobrá, ne? Či? No, ale to ti budu někde vydělávat. No tak ale to, vieš ako. To není môj problém. Tady je problém, že já nemůžu postavit další budovu tady, rezervovat, že jo? Já můžu rezervovat jenom vedle už postavených budov, takže tady a nebo tady. Což je teďka problém, že jsme začali oba dva tak trošku zajímavě. Mohl jsem si začat třeba stavět tu a podle pozic se rozvíjet tímhle směrem, víš? Je to je taková... Pravda. Je to zajímavost, nemusíte začínat u kraje, můžete začat kdekoliv. No čo, dám. Dám, postavím to teda, postavím tu masiaren, či čo to nie, to je nejaký... Máš to za 12, jasne. To řezník nebo něco takového. Právě, že nie, niečo... 20, koľko som 21, nebo 12... Breed market. Ja tomu říkám řezník. Tak, dobre. Matematika. A, dobre, a stávam to teda sem. Počkej, čo tam je? Ty už jsi z toho nečetl těch 12, že jo? Ano. Jsem si říkal, že máš nějak málo peněz najednou, dobrý. Takže 4 produkcia mesa. Jedno se posune doprava. Jedna se posune, no. A teďka tohle znamená, že kdyby měl sudko další budovu masný, tak ji nesmí postavit, dokud se nezmění cena. Ale ide ještě populace o 2 hore. Ano, ale jenom vysvětluju, že v tuhle chvíli nikdo nemohl postavit budovu stejného typu, jo? Takže populace jde nahoru, což mu padlo, hele, pivo za 6, tak já jdu postavit ten pivovar za chvilku. Jsem ti pomohl. A ta druhá, to je, že mám Svetu Barbaru zadarmo, ne? Ne, to znamená, že se Barbara první dílek odhazuje, neplatí horní část, což znamená, nebere nikdo 2 reputace a platí spodní daně. Tady je daň 0, tím pádem daň se nám nezvedá. Dobre, v poriadku. Dobre, a to je všetko. Áno. Teďka a ešte tady... to otáčam a dávam si tam ešte dom. Zabudol ano. Som. Teďka má, tak když budeme nejakú... třetí budovu vedle sebe, tak může na konci budovat tenhle sloupeček, jo? To je další budování. To se bude třetí, čtvrtý. Ne... Tak, my jsme posunuli, ještě jsem tady zapomněl dát na dvojku, jsme na dvojce. Dobrý. Takže já asi to udělám následovně. Ty vole, ty jsi mi zvedl tu cenu. No tak to jsem nechtěl. Koukaj, kde to staví? 9? Co to staví? Ne, já jsem nechtěl stavit ještě teďka tu piváreň, víš? Aha, jasně. Dobře, za kolik to bych měl teďka? 12? Nebo že bych to zabudoval jinak? Tady kdybych postavil tohle... žlutá, oranžová. No, to tady... No, asi na body toho moc ne, s takovou neuděláme. Tady na té malé ploše, to se strašně blbě kombinuje. To, o to těžší, no. Budu muset udělat příjem asi, nebo já nevím, ty brďo, když bych to postavil, ještě teoreticky 10 mám, a na to už je za 15 vlastně teďka, no, tak to nepostavím ani. No, musím udělat extra příjem, tím pádem... Práva brát 100% nebudu, takže uděláme příjem. Což je 3x 4 je 12 a 2x 3 je 6. 18 peněz. Tak, to je příjem. A teď 27, že bych postavil tu budovu, jako ono, co mi to dá. Dá mi to Patriciana, 3 body Pelikána. Zvedne to daň. A šel by 1, 2, 3.
asi jo, aby mohl víc kombinovat, já to prostě risknu. 9, 18, 27, takže mi zbyde vlastně jeden. Peněz, abych postavil tuhle budovu. Což dám tuhle, protože nebudu mět na rezervaci Indiánu. Tak, což znamená, tu dám sem. A je tam rovnou 3 vítězné body. Tady není snapování? Aha, není. Jeden, tenhle pelikán, který můžu pak zahrát svatou Barboru, když budu chtít, což by mi dalo reputaci a práva na budovu zdarma. No, vidíš to, to není špatný zase z druhé strany. Populaci dá nahoru? Ne. Nie. Populace jde o jedna nahoru a daň jde na jedna. Tím pádem a do hry jde tenhle zelený patricián, který ho při příjmu za 10 peněz dokoliv z nás může vložit sem. Mm-hmm. A boduje se každá budova přilehlá ke zlaté budově. Jasné. Jo. A mám pocit, že se tady bodují nejenom budovy přilehlé. A tady se pak bodují všechny ty značky. To je na konci kola. Tak. Zaplacený to mám. Posunul za populaci, maso šlo. Maso je dobrý, maso je dole, to se mi líbí, ty když uděláš příjem, nebudeš mít peníze. Ale ty... to nelubí. Ale já nás nemám piváreň, která je dobrá, takže si nepomůžu. A dám si tam budovu, počkej, to teďka nechci. Já jsem tenhle a zrovna si zvednu příjem o 3, takže další právo na pozemí mi bude stát jenom 1. Místo 9 zaplatím tady jenom 1. Což je dobré. Počkej, dekret 104, můžem jít, hej? Jo, můžeš. Dobre, kúpim si jeden ten dekret na tých horníkov, hovoril si. Dvoch si tam máš, můžem dať, hej? Jo, ano, rovnou 2, to je za 4, jasný. Mm-hmm. Tak si tam dám obi dvoch, dobré, to byla jo, pri akcie. Jo, vidíš to, já jsem taky blbej, já jsem tady zapomněl na toho svého paní Duláka. Jo, tím pádem... Můžu značit tu kartu, jasné. A no, hlavně, že abych věděl, že musím pak dokoupit, že jo? Jasné. To taky mám. Ale zachránil jsem si tuhle řadu. No, strach tam bodovat nebudu, ale furt můžu zabodovat tady v té stupnici aspoň, jo? Tady, když mi utečeš o 2 body, není tak hrozný, jak když mi pak utečeš tady třeba o 4 body. Dobre, tak... A navíc tohle se boduje vlastně v čtvrtý, pátý, šestý kolo, takže to mě může stát 8 bodů. Nebo 12 dokonce, což je dost. No dobré, takže čo robím? Dobre, dáme si práva na tuto budovu. To má stojí zase jeden dekret, nevadí. Jinak ještě vysvětlím tady, když je ta tečka, tak znamená, že se měnila cena. Když to bylo na trojce, tak bylo 3-4. A tady, že ta hvězdička u toho čísla, znamená, že předtím byla jiná cena. Jo? Takže víš, že se ta cena vlastně změnila od minulého tahu. Druhou akciou robím dol. A tam si berem 2 dělíky teda. A zase budeš mě bez tak, no, zase hvězdička. Teďka jde o to, že ty potřebuješ ještě jednu hvězdu, abys bodoval horní řádek, že jo? Kdybys už tam ty hvězdy měl, tím pádem bys mohl brát to, co je pro tebe výnosnější, ta karta. Hoděj, ale... Či je horší, že nemám peníze na ten dol, ale ten dol si můžem nechat na ruke? Nemůžeš, musíš postavit. Minimálně za 3 mince. Ty nemáš nemám zase, pravdu, tak nemůžeš hrát mining. Tak tohle, to vrátí karty, se vrátí, jo. Já jsem si myslel, že to můžu nechat. No dobré, dám teda inkam. Tak. Potřebujem aspoň čo si nazbírat. To je čo, to je... 8... čo je 14... a 17, teda. Teď dám. 3x3 je 9, plus 4x2 je 8, no. Dobre, no a to je všetko. No, taky jsi teda těch peněz moc nevystřískal,
jak já, No tyjo, to teda ne, minule. no, ale Ale tak neboj. při takýchto cenách. Neboj, postavíme další dvě budovy a ty ceny už budou hezky. Ale všechno bude nákladnější, což je zase rozdíl, no. To právě. Takže tam si jako No dobré. pomůžeš, nepomůžeš. Já, co si budem. Takže já budu muset si udělat příjem, protože ten na nic ničeho nemám. Takže to mám 4x3 je zase 12 a 2x3 je 6, 18. Takže vlastně jak předtím. Ceny se nezměnily. Dobrý, takže máš Dobre, poslední tah. no tak hrám asi, počkej, ale mohl by se mi stávat, čo? Teraz, keď jsem si nazdával peniaze, to by se mi hodilo. To mám zadarmo. Ještě tam to drevo je, už si ho zvýšil, čo? O jedna dreva. A to se zvýšilo asi do populací, či? Populaci se zvedlo. Dřevo se ještě nehýbalo, vidíš, to je vlastně v tom prvním řádku. Ano, nalevo. No, hlavně to dřevo mám furt jako teďka za 4, že jo? Mně by se tak bodlo. Nebo jít do stříbra, ty vole. To stříbro má celkem furt dobrý výnos. A prostě pojít po pomoci tím stříbrem. Tak dám stavbu. Bože, nemůžu dát stavbu. Nemám plot. Dobre, nič, tam ten mining, ako som chcel pôvodne. Tak si beriem Jasně. zase tie dva naspäť a dám si jasné, že tento asi. Ale toto je zase lepšie. Na tu. Mám tu zase tá hviezda. Dám si takto. Toto sa diskarduje. Tlačím dve dreva, čiže minus 3. Nadávam si tam. Počkej, jak platíš dvě dřeva minus tři? Jedno dřevo Či jedno drevo, za áno, hej, tři. minus No, 3, teďka jsem se áno. trošku seknul. Dobrý. Dobre, ťažba ide o jedna hore, ide tam jedna táto A jedna a jedna populace. len tá. No. Nepomohl jsi, No, nepohnul s tím. Papír zdražil z dekrety. to je právě že ještě horší. No, No to je všetko, to už měl bylo jsi moje mít budovu na poslední. dekrety. Dobrý, takže tím pádem máme odehrátý kolo, karty jdou zpátky do ruky, žeton. Teďka platí se jedna daň nebo se ztrácí jedna reputace. To je jasné, že asi zaplatím, Teď čo? se to vyplatí ještě samozřejmě. Až jsi tady na konci, řeknu, tak se vyplatí kolikrát ztratit jedna reputace, když máš daň 15. No jasné. Jo, a v posledním kole se boduje co 10 mincí jeden bod a když máš na ruce 150 mincí, je to dobrých 15 bodů. Jo, ještě jinak tady, když vidí na té desce, je ta dvojka na konci. Ano, to vím, To když se samo znamená, posunuš, ano, jasné. tak každý pohyb jsou dva body. Tam je to daný už. Jasné. Tady si říkám, tady mám pocit, že je jeden bod, co posunutí navíc. Ale jak bych kecal. Zatím se nám nepovedlo nikomu tam nikdy dojít. Jo, když jsme Jasné. hráli ve čtyřech, tak sežrál, že jsi na půlce, protože si vyžereš budovy. A tady není zase ve dvou až tolik možností, taky bych řekl. No dobré. Protože když se chceš dostat dolů, musíš si to všechno vystavit sám. Když to jdeš ve čtyřech, tak každý ti třeba pomůže tady, že někde tady a ty se rovnou šoupneš pod něho. Zase se tam jako dostaneš, ale ušetříš peníze za ty šachty. Tady tak se nedostaneme, si myslím, nakonec. OK, takže Hrám začínáš. akciu plot, minus 3 peniaze a to jsem si hral toto a můžeme aj toto rovno postavit, čo? To je čo, to je, koľko je to drevo? Stále je 3? Stále Trojka, jsou 3. ano. No dobré, tak stávám tie, čo to je? Nejaký horse mill. To je teda minus 9. Jo, a bereš si zase tuhle šachtu zdarma. Ano. Dáš si tam zase zprava zdarma panduláka, což je tvůj obrovský bonus, když to řeknu blbě, když máš cech horníků. To já prostě nedostanu se k té kartě jedině tady na Svaté Barboře, kde si můžu vzat zdarma dva dílky. Ale je to dost daleko, tam se možná ani taky nedostaneme. Jasno. Protože Vo hrát v většem každém počtě kole, hráčů asi no ne, to bys musel hrát Svatou vyšlo Barboru viac. furt. A to je moc tahů. My jsme skončili někde tady ve dvou. Jo, to, zaměřit se na tu Barboru se taky nevyplatí moc. Být tady třeba dostaneš kolik budov s zlatou budovou, tak dostaneš body tady, kolik máš jeden bod za budovu
a ne, to máš jeden bod a akci zdarma, jednu budovu postavíš zdarma. Ta se hodí, když máš už cenu třeba za 4 a budova tě stojí 12, že jo? No jasno. To je dobrá, dobrá akce. Jako. Dá se hodně zataktizovat, já jsem tak taktizoval, jsme hrali ve 4 a vždycky mi to někdo vyžral těsně přede mnou. Teďka jsem byl nasranej. No to je blbe, no, lebo ty to, někdo to postaví, ty na to nemáš a ten druhý si to zobere. No, no přesně tak, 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 o tom to je. Dobrá, a ještě tě dvě karty posouváme, to si posunul hore? Neposouval jsem karty. Jednu tu a jednu tu. Ano, posunul jsem obě dvě. Cena stříbra drží, maso ti šlo nahoru, pivo. No, já to asi zahraju následovně. Počkej, ještě si dávám... Ale však to si můžeš. Já už můžu si pomalinku jasně hrát své jasně. Tahy, což bude plot. Vezmu si plot a plot mám za jedna, takže ho dám klidně sem. A rovnou využiju tu stavbu téhle budovy, protože ta má na hovno parametry. Má tam dva znaky, které vůbec nevyužiju. Z toho šmutnej. Ale zahrajeme stavbu a teďka budeme chtět hrát co? Asi tohle zahraju, nebudu brát příjem v tomhle kole. A dám ji teda rovnou sem. Uhni. A ta mi říká, posuň jednu populaci nahoru. Odebere se jeden dílek svaté Barbory, takže to už taky nikdo nezíská. Dvě piva a pivo. Takže pivo jde do boku. Na pět. Super, takže taky. Hovno. Dvě piva jsou zde. A můžeš jet. Já jsem si bral ještě tuto do zadarmo. Obo mám jsem to stát. Ne. To je nárok na pouze mám pocit zlatou budovu. Je na zlatou budovu. Ano, toto máš práva na zlatou budovu. Podívám se ti přesně, ale mělo by to být pro mě zdarma příslušnou akci. Asi hej, keď tam je ta zlatá značka, si myslím. To si vůbec nevšim. No dobré, nevadí. Tady to ani... Vezmi si dílek veřejné budovy zdarma, ano. No dobré, tak já si to taky zlacním. Posouvali jsme řádek teďka, když bral zlatou? Nie, iba teraz jsem ho zobral. No tak, ježiš, urob to ty. Musíte do toho starat. Nesmíte se přihazovat karty, jo? Vlastně musí se brát celý sloupeček, protože ve spodku, když to ukážu, jsou budovy tady takovým trojúhelníčkem. Vpravo dole, což znamená, že ta budova má největší výdělek a proto tam zůstává až jako poslední. A podle ní se rozlosovává jakoby pořadí cechů v těch sloupečcích na začátku kola, když se to hraje. Papírovou formou. Dobře. A já bych to mohl zahrát. Já to mám vlastně otočený. A já jsem si minule ještě nevzal bonus, což bych si vzal tuhle budovu a vezmu si taky jednu zlatou, teda rovnou. To jsem si nevzal minule. Já si vezmu z jiného řádku, aby... Ano. Já rozmyslám, že to bylo... Dělal. A tahle se mi líbí. A tuhle nezaboduju. Ani kdyby náhodou. Mohl by zabudovat. Mně se nehodí ani jedna teďka, protože jsem postavil blbě ten pivovar. Já jsem ho měl postavit jinde, a to je jedno už teďka. Já si vezmu asi, když se dívám do předku, trošku tuhle. Ona zůstane tím pánem vzadu, takže se vlastně mezi tím nic nezměnilo. Mm-hmm. A můžu jet, že jo? Ne, ty začínáš. Idem já. Dobře, tak dám si práva. Na nějakou budovu a tam můžeme jen teda tuto za jedna. Minus jedna. Nazdar Slovák, hockey, gay, goal, horn, skuně to je dlouhý. Příště určitě, jestli máš mikrofon, sluchátka, nainstalovanou hru. Robím tak... income teda. Jasně. A to je čo? Já bych to měl správně otočit, že aby šlo vidět, co jsem hrál na té kartě. 21 a 21, 27. Dobré? Dobrý příjem. 27, čiže 28. Já mám taky příjem teďka. 10. Dobré, a můžeš jíst teda. 22, 20,
8. No, nejsou na tom tak špatně ještě s tím příjmem. OK. Přemýšlím, jak to udělat. Máme celkem dobrou výhodu teďka předsudkem, že nemusím řešit cenu pozemků. Jenomže já, ty už jsem tam pěkně sereš, ty v těch šachtách dole, v těch dolech. Já to budu muset taky řešit. Ale ještě nikdo chápem, to dobře, chápem to dobře, že těto hvězdičky se a potom počtejí do toho ano, počtu sem. Ano, do dobře, celkového okay. řádku se sečtou hvězdy a pak se rozdělí ten, to, tohle hodnocení se rozdělí mezi hráče, kteří mají samostatně nejvíc hvězd. Ano, jasný. Takže ano, jsou určitě bodovací. Ale, ano. Ale nemůžeme jich přestavovat nějak. Ne, ne, ne. Tohle je vlastně jakoby daný pevný dílek. Těch variant rozestavení šachet je tam asi tyjo 20 karet různých, takže si vždycky na začátku vylosuješ z karty základní rozestavení těch šachet. Nebo co to jsou, jaký překážky pevný. No a já bych teda měl zahrát, já jsem říkal, že bych chtěl, tady mi na hovno, tady mi na hovno. Já budu muset jít tady do toho dekretu prostě. Byť je za 5, tak do toho dřeva si vezmu za 5, zahraju teda right, práva a počkej, ještě jsme u toho. Práva, dobře, ne, počkej, jenomže já nebudu mít příjem. Já to nepotřebuješ. Já právě přemýšlím, že bych zahrál pak žolika, možná. Takže zahraju, počkej, jo, práva, takhle. A s druhou si dám rezervé za 1, což je paráda. Sem a doufám, že mám plot. Mám. Tak. Za mě dobrý. Já si to rezervoval, jasně. Jdeme já teda, je poslaná akcia. Tohle je minus 1 reputace, ale sakra. A to bych mohl obětovat. Tak ještě hráš? Ne, já už přemýšlím do budoucna zahrát. Nebo i do těch dolů. No dobré teda, posledná akcia. Tam musím beru 3, hej, karty, z troch si vybráme. Já nemám prachy, ty vole, já vůbec nemám prachy. No dobré, by pomalý toto už konečně zahrát. No já to asi zahraju, potom možná. Mám na instalonu i mikrofon Shure 7. Nevím, co je Shure 7, to bude asi značka, ale to už je nepodstatný. Hele, určitě na příště si můžeme domluvit. Budem zítra zkoušet to poledne, nebo kolem oběda, through the age. Ve třech, takže by se dalo přidat. Domluvíme se na Discordu. Drahé. Já niekrát 3, bože můj. Mohl by si trošku zvlácně to drevo tam, co ty na to? Potřebuji na to 9. Děkujem pěkně. A to bych mohl udělat. Já totiž nechci, nebo já si trošku vydrbat ještě, víš, jako. A dobré, hrám ten dol, keď už jsem se tam náril, tak čo mám robiť? 1, 2, 3. Čo? Ještě by bylo dobrý, kdybys, no ale to vlastně ještě nemůžeš. Nějakou zlatou budovu se žlutým patriciánem si pak zahrát, abys to dalším kole už budoval, víš, když už máš všude doly. Ale to až na konci dalšího kola. A, ano, přesně tak. No, jasné, jasné. Já to bohužel bodovat nebudu, já to nestihnu, ale já si získám body jinak možná. Mhm. No taky teda nic moc, tady to je možná nejlepší být. Tahle ti dá teďka příjem, že jo? Jde o to pak jedině se rozmístit a je furt za 1. No ale to se stejně pomůže. Jako furt ti to pomůže v tom, že si teďka přičteš aspoň na 3 uhlí a v dalším kole můžeš stavět vedle, že jo? Furt ještě. To je drahé. To je, to je dva vítězné body, ne? Ano, 2 vítězný body, 1 vítězný bod a tady otáčíš jednu kartu, tady získáváš 3 uhlí a otáčí se 3 karty. Jo, je to teďka to asi tuto. Možná v tuhle chvíli pro tebe na příjem, přesně tak. A tady vlastně si udáš, ne? Můžeme jít sem. Můžeš. Za 2. Tam budeš mě za 6 a tady budeš mě za 3. Za 6.
Takže za 6 chceš brát. Počkej, nie, nie, rozmýšľam, rozmýšľam. Za Ale 6 a dám, tady za 3. nie, každý peniaz dobrý, peniaz. No, teď jako první 3 kola. Ve čtvrtým už to podle mě bude dobrý s tím příjmem. 1, 2, 3 a 3 karty hore. No povej něco dobré. 1, 2, 3. A. To je zlá. Ty bys měl postavit i budovu, ty už máš další budovu, si skoupil. No. Já nemám vůbec peniaze na to. Za jeden peniaz jsem to koupil. Nemal jsem tedy, mal jsem nějaké dva peniaze, koupil jsem budovu a robil jsem income. Ne, že si říkám, že už máš plno, víš, jakože nemůžu mít no, tak tři budovy. No, tak toto jsem mal zadarmo. Jo, vlastně, no, jasně. Tými to dvoma, nemám na to peniaze. No, proto... a já teďka zahraju teda posledním tahem Pelikána, nebo Svatou Barboru. Otočím ho, tím pádem, že už ho nemůžu použít. Tím pádem by se jim pak budoval tenhle řádek. Zahraju tenhle efekt, takže ztratím jednu reputaci, jakoby. Což mě až tak teďka nebolí, protože zůstávám furt na nákupu pozemku 1. Ale můžu si odebrat jakoukoliv budovu a v tom řádku si přičíst 2. Takže já si udělám dvakrát zvednu pivo a přičtu si 4 reputace. Tenhle domeček už je mimo hru úplně. Takže se dostávám sem, kde hraju žolíka zdarma. Od teďka. Jasne. Jo, takže sice jsem přišel o jednu reputaci, ale 4 jsem si přičetl a ještě jsem získal 2 piva zdarma, takže za pro mě to byl třeba teďka dobrý tah. A když budu dělat income, tak budu mít o 10 zlaťáků víc, což je v tuhle chvíli pro mě asi nejvýhodnější. Dobrá. Jo, přičetl si starý bod. Počkej. Tady máš ještě jeden vítězný bod, vidím. Jo, dal si ne, to. Ne, tak... Máš na jedničce. Nebo měl jsi ještě někde ano, být? Ano, ne, ano. Pričítal jsem si ho. Počkej, ale tam se dívám, že nemám tohto. Toho svého. Panduláka. No a ty jsi měl no, výhodu, ty jsi dostal vlastně 2 panděláky zdarma, že jo? Což je pro mě z peněz 5. Což je pro mě moc v tuhle chvíli. No čo, jdem já s tobou. Počkej, já mám... Nie, máš 5? Já už mám, ano, já už však mám ty jsi byl první, až jak už jsem taky zahrál 5. No, dobře, takže rozmýšlám, dobře. Tak máme. Toto se posouvám možnosti. Tím pádem posouváme, no, takže platíme daň a nebo jedna reputaci daně, stále jedna. Stále jedna, no, myslím si, asi... že nebyla karta, která by nám dávala daň. Tady byla jenom ta jednička. Nie, nie, nie. A tam byla nula. A tady, byl, ne, tady byla ještě jedna jednička, takže daň je 2. Tak ještě jsme odhazovali jednu tu Barboru, jak ty zhrál Barbaru, nějakou budu. Jasné. No. Takže, to máme zaplacený oba dva, jdeme do čtvrtého kola. V tuhle chvíli přichází do hry tihle červení, patriciáni, kde dostaneš dva pelikány, můžeš si odebrat jeden domeček a do hry jdou červení, což jsou bodování 3 karet stejný tvojího cechu vedle sebe. Jo, nesmí to být přerušený tou zlatou budovou, za to máš 3 body, ale zase, kdybys mezi tím měl zlatou budovu a měl to dobře zkombinovaný, může to být třeba 9 bodů. Tak, já jsem první a udělám si, to je za 9. Já udělám rovnou tu stavbu sem, takže zahraju build a zahraju asi plot. Takže build jde pryč, stavím teda tvoje vytoužený dřevarství. Beru 4 dřeva a posouvám cenu dřeva. Ty vole, teď jsem to mohl mít lepší. Kolik tam bylo to dřeva? 4. Takže beru 4 dřeva, no a teďka za to dostanu 8, no tak se mi aspoň ty prachy vrátí. A dám si tam domeček a asi si vezmu... Tuhle. Já ho zrovna vezmu. Takže dám tenhle domeček tam a ještě si přičtu jeden bodík. To je stavba a tím pádem jsou na nule. Jsem měl stavbu za 9 a teďka musím udělat teda příjem. A Barboru hrát nebudu v tomhle kole určitě. A příjem mám, ty brďo. 4x 2 je 8, 3x 4 je 12, to je 20, pivo 4x 5,
je 20, to je 46. Uhum. Ještě jsem měl těch 6 za uhlí, 2. Já mám... No dobré, tak můžem jít dělat teda. Tyhle, ty tak máš, počkej, ale ty máš někde něco špatně. Proč? Tady máš 3 uhlí, 4, 5 a tady máš 2. Měl by takhle. A to takto. A to opačně, no. Ne. Ono to ne, ve finále by bylo jedno, ale jakmile bys to pak, říkám, no. My jsme z toho taky byli zblblí, tyjo, tu první hru, taky jsme to psali, jak se nám to líbilo a pak jsme říkali, kurň, jak je to možný, že někdo má uhlí, někdo nemá a mm-hmm. Nějak nám to furt nesedělo. Jasně, dobré, pohodě. A, tak já stávám sem. A teďka ještě bych mohl teda udělat jednu věc, já jsem to zapomněl, když jsem dělal ten příjem a měl jsem ty prachy, tak já za 10 peněz rovnou tady přesunu toho Patriciána a na konci kola budu bodovat všechny budovy přilehlé k zlaté budově, jo, takže si odečtu těch 10, dá se to dělat jenom při příjmu, já jsem si to uvědomil až teďka, že jsem dělal vlastně příjem a 10 peněz mě stojí umístění jedno toho Patriciána, myslím, že ještě jsme nebyli tak daleko, že by to bylo zahrátý. Dobre, takže hral som plot a mohol by som konečne ustávať budovy nejaké na čase. Bo toho tu mám rozostávaného. Ale ja ty vele, máš pravdu, abych taky mohol zahrať nejaký budovy, pretože ono sa to nezdá. No dobre, mám toto. Ja tam nic nemám, vlastne dá sa říct. To je 16 coinov za 2, aha. Čiže na... A 3. A to dostávam, čo tam dostávam? Jedného pelikana. Ten je kde, ten je tu. A dve reputácie. 1-2, čiže pozemky mám za 1. Dve karty ľudí. Fú, tyho, teď ve mne hrklo. A jedny dáň idú hore asi, čo? Áno, jedna dáň. A žlutý Patricián jde do hry. Jasné. Co spotřeboval vlastně ty. A jestli máš prach, nemáš ještě vlastně při inkamu. Takže můžu hrát. A ještě, no jasné, to si já vyberem nějaký dom, který postavím. Buď jestli máš plánu, a ty vlastně teďka dostal z pelikána, takže ve směsti to asi je jedno. Já zahraju tuhle budovu, protože cena furt za 2. Takže dáme plot, jo, sem, a zároveň stavba, takže já to sečtu, ať to nedělám dvakrát, takže plot, pozemek neboli, a build, a dávám tam tuhle zlatou, a dostávám 2 pelikány, tím pádem se potřebuju dostat teďka k černému onému bazmeku. Dostaneme do hry červeného Patriciána. 2 populace jdou nahoru. Doufám, že se zvedne dřevo. Vynikajícně. 2x daň. A odeberu si jeden jakýkoliv domeček. Což si vezmu tenhle. Dostanu rovnou 3 body. A můžu si za další zlatou budovu. A já budu chtít logicky tuhle, byť mi jak hovnu. Ale je to jediný, jak tam dostanu černýho Patriciána. OK. A můžeš. A tady budu celkem bodovat už 2x, 4x, 5x. 6x, není to špatný, 6 bodíků dobrých na konci. To je. No dobré. Co tam zvolí robiť? Já jsem už... Počkej, ještě jsem měl zaplatit 20, že jo?
Za tu stavbu, že? Jo, ta byla za 10. Jep. Tebe vidím tak na příjem, ne? Rozmyšlám. Že bych zahrál, co tady máme na Barboře. Zarezervuj si pozemek za jednu, za damo získej jednu reputaci. Hrám tu Barbaru. Sakra. Dobře. Tak to je čo, to je pozemok zadarmo hoci kde a jednu reputaci toto. A pozemok zadarmo hoci kde. A hoci kde, přesně tak. Ty kráso, ale ty než bys mi nabil teďka, jako, ale ukaž to. Nevím, čeče, jestli to je dobrý. Jestli pozemky tuto, tak si ho dám sem. A jednu reputaci jsem si vyhnul, to byla svatá Barbara, a teraz... Kolko jsou daně? 5. 5. To byl dobrý income, čo? To no tak, tam income, no? Záleží pak, jestli chceš ztratit reputaci, což teď... Počkej, a přičítal jsi z reputaci? Přičítal z vlastně. Ano, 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 ano. Dobre, tak dám ten income, to je čo, to je... Na meso 3, takže to je 12. To je 21 a... Bych potřeboval, to mám ještě zahrát. Dobre, 15, 36. Tak můžeš jíst. Já půjdu teda asi těžit. Za 5 si koupím dva tady dobrovolníky do šachty a vezmu si 3 karty. Půjdu stavět tady na jedničku, jo, vedle tebe. Jasné. Protože cena je teďka tyhle 3. Tady na vrchu je 4, takže to by bylo drahý jak svině a tady je 2, takže to se taky nejplatí. No, je to krásný, takže já si zaberu tenhle řádek 3 hvězdama, odeberu si 3 peňazky, to dáme pryč, a populace jde nahoru. Pivo je na 6, vynikajícně, maso je na 4, ale taky se zvedla cena, že jo? Šla ti cena nahoru. Masa. To až po income, to je pěkné. No, na parte, ale tak jako. Jo, a musím si tam dát tady mojo dobrovolnička, horníčka. Tím pádem tenhle řádek se buduje 0 až 3 hvězdy, jenom když vysvětlím, a já tam vedu. Tady vede sudko, tady vede sudko, tady vede sudko, tak to je jedno. Prohrávám vaše na všech liních. Ale děje, jestli vyhráváš se možno, víš, jako. No to je až 4 a 6, a jsou tam 3, takže tam musím dát další. Počkej, ty jsi dával minule příjem, minulý kolo. Ano. A nechtěl jsi tam dosadit toho Patriciána za 10 na ty šachty? No, to jsem právě že chcel. Tak si to tam dej, odešli si 10. A jestli tam si 10 dám. Jo. Řekl, na to jsem to hral, víš, aby jsem se tam dal, víš, jsem na to zabudl. Proto ti to teďka říkám, ať si tam dáš, protože mám vlastně ve všech čtyřech vrstvách má svého horníka, tím pádem pro ně platí tenhle bonus tady k napočítání konci tohohle kola. Jasně, dobré. A poslední akce moja, hej? Asi poslední. Ty už si hrál, ty si první, dobré. Tak a já idem, čo? Tohle je dobrá karta. Tu zahraju na příštím kole. Stejně mám nějak málo reputace, ne? 1, 2, 3, 4, 5, dám Jokera. 6, Joker je, že minus jedna reputace, iba, že? Jo. Ztratím, dobré. A stávám... OK drevo? 3? 3. 3. Takže 9. Takže stávám tuto budovu, to postavím sem. Tam je čo, takže 9 si odoberám, minus 9. Ty vole, že mám málo reputace. Kolik mám? 1, 4, 8 v baráčkách, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A jednu jsem ztratil
Takže by měl mít 7, že jo? No, tak Takhle. si to daj. Když to nepočítáme, když nám to zabudeme, pohodě. Ne, já teďka to hledím, že vlastně mám hodně odkrytých baráků a jinde vlastně reputaci se nedá ztratit. Protože se daně No, iba platí... asi na tom Jokerovi, ale ty to má za... To máš teda zadarmo, ne? A ty si hrál nějakou Jokera, asi ne. Jo, hrál jsem jednou Hrál Joker. jsi Hrál, Jokera, že? hrál, jednou jsem hrál, přesně. No. Tak, už to sedí, v pohodě. Dobre. Dobre, takže já stávám teda toto. Takže tam je čo? Tam jsou tři želez, tři uhlia, ale v tých budovách, takže mal som 3, takže na 6. To 6. Ano. Opět horníka tato zdarma. Karta zadarmo. Ty vole, to, je... to není fér, ale tohle. A 3 karty jdou nahoru. Raz, dva, tři. Děkuji. Zvedl jsi mi cenu stříbra a snížil si cenu uhlí. To mě jediný těší. No, ale mě zase ne. Dobře, tam jde tento. Stává. Takže můžu ti to otočit a dát ti tam domeček. Všetko jsme, ano, ak jsme to urobili celé, tak je. Jo. A to byl žolík stavby. A to je všetko teda. Platit jsem platil. Dobře, můžeme dát. Takže vyhodnocujeme. Daň ano. Je 5. Tu zaplatím. Teď, takže to zaplatím a já. A teďka už se vyhodnocuješ v tomhle kole tyhle bodíky. Takže já mám, ty máš jeden bod, si připíš, jednu budovu vedle zlaté. A já mám 1, 2, 3, 4, 5 bodů. Jo, 1, 2, 3, 4, 5. Ty máš jenom tady jeden. Jasné. Proto jsem to chtěl aktivovat. A teďka, ty máš tady 2 body navíc za to, že sousedíš, že máš všude ty dělníky. A jdeme do pátýho. Začínáš... Já, ty. Pátý kol začínáš. No počkej, vezmu si karty. Na ruku. A to je len... To je len 2 body, keď mám všetkých 4? Ano, když bys tady dal druhého žlutého Patriciána, tak by to bylo už krát 4. Takže dostal len 4 body. Takže pak 4 body, ano. Ale to není to... za každého jedného, kterého tam máš? Ne, takže tady, máš, poku... tady máš fajky za všechny 4 krát 2 body. Takže to splnil jako jednou, to máš. Protože ve 4 hráčích sám ani nedostaneš, že jo? A za druhé ty to boduješ ve 4., v 5. a 6. kole. Jasné, takže ty bys tam měl 2 jasné. Patriciány, tak máš dohromady 12 bodů. Jasné. Jako, jo? Což já nedostanu. Dobrý, pořádku. Jo, já dostanu body za tohle, ale ty dostaneš body za tohle. Počkej, já jsem si ještě tuto... Dal jsem si tam domček? Dal jsem, ty jsi měl tady postavený vedle. Domeček. Ano, ale nezobral jsem si ten, jasné. Já nevím, co jsi zbral. Jo, pelikána, jo. Jo, protože tohle dostal ze zlaté budovy, nebo... Ano, ano, přesně. Jo, to dobře, tak idem. No a tě předběhnu. Tak mě to aktivujem. Takže dvakrát reputace dolů, ale dvakrát příjem, no. To je pohodně, to obětujem. Za ten příjem mi to stojí. No, právě. Teda sice ani moc nie, bo mám 20, mám 11, kde to je... Kde prvý, hej, takže... No počkej, takže 11, 22... A tuto jsou 4 za mesto, čiže to je 16, 22, 38 krát 2, ne? Takže to je 76, je plus 15 je 91. No dobré, a toto mi strašně pomůže. Ne? To je mi, to se mi nejplatí ani náhodou. Dobre, a teraz druhá akcia. Tuto tá budova odtiaľ to je táto, hej? Mám tak, dobre chápem, čo tam prišli tie tri v strede. Zo stredu. To je táhle a jednu som si vzal. Jednu si už postavil. Jednu už som dokonca tady postavil. Ja jasné, toto. Kvôli bodování, no. Jasné. Ale nedosazoval som ho tam, protože ja nemám 3 budovy vedle sebe, ty taky ne, to je zbytečný 10 mincí. No dobré, a druhá akcia, to jsem mal čo premyslel, to jsem chtěl ísť. Tak to nech využiť.
Dobre, tak si ich dáme... Mining. Nie, dáme si právo na túto budovu za jeden peniaz. Sú to... Maso... A to je všetko. No, maso mají vlastne stanety. Ja si dám hned za jeden peníz právo a buchnu to tady mezi ty budovy zlaty, ať mám víc bodů. Teda plot. Využiju tady mining, protože mining mám s žolíkem a navíc žolíkem můžu využít jako mining. Takže platím jenom jeden penízek a teďka přemýšlím, jestli tu budovu mám vzat rovnou nebo počkat, ale ty to prostě nezahraješ, tu kartu. A varianta dvě, co se mi nabízí, zahrát pelikána. Otočím ho. A pelikán mi říká, dosaď si, dej si dva body. A dosaď si, kam chceš, libovolnýho patriciána z banku. A já chci si dosadit tady, protože tady bodů nejvíc. Takže jasně. Už tam budu bodovat ty bodovy krát dva. Dobrý, za mě dobrý. Může být já teda. Můžeš. Kdyby měla něco postavit, ale já už to mám vymyšlený. Já mám práva, mám stavbu. Nemám, ty vole, já nemám peníze, co chci tady vymýšlet. Ty a těch 90, to máš ušetřený ty minimálně jedno kolo beraní peněz. To jisto. Dobré, můžeme hrát jako, můžeme hrát... Mám plot. To mám, kde to je? Dávám si plot sem, to má stojí 5. Minus 5 a stavám a robím stavbu. To je toto. Ty chceš na ten bonus, že? Ty vole, další horník zdarma. A to teďka se podle mě bere, teď už by se bralo z hromádky, podle mě. Jasné. Tři uhlí a tři karty otočím. Tři uhlí jsi připsal? Tři uhlí, ne, ale za budou, je več. Toto si postavím zadarmo, ne? To ti otočím. Domeček si pak jenom určí, který si tam teda dáš. A toto, tento dom stávám zadarmo. Ano, to stavíš zadarmo zase a dáváš tam horníka. Horníka jsem tam dal a dom si tam nějaký postaví. Dával si zo zprava, jo? Nebral si ze zásob. Ano, ano, zprava. Nie, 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 prava. Nie, nemám pravo žiť. A dom si tam postavím teda takto a... Všetko, však. Celou tu kartu jsme urobili, ne? A berem si teda toho pelikána a dávám si jedno viditeľný bod. Dobre, môžeš ísť. Počkej, vítězný bod. A vítězný bod ještě? Ne, že jsi říkal, že jsi dával vítězný bod. Nebo se mi to zdálo? Ano, tuto, za toho pelikana. Jo, tam je vítězný bod, vidíš to. A já jsi si dal tyhle tři body za tu zlatou, dál, myslím, jo. Hej. Takže jdem na to. Já teda musím udělat příjem, tam přesto nejde vlak. Příjem. Což je 4x tři je 12, 3x 5 je 15, je 27, 4x 6, 24 a 27 je 51 a 2x 2 je 4, 55. 3, 4, 5, 55. To mám příjem. Pelikána tam nebudu dosazovat, to bych se mohl vyto, krajc má rajc. A vezmu si za, ty vole, to je za 6. Nechci si koupit tuhle budovu náhodou? Je. Tak já si vezmu za 6 teda tohle. Jaj, no tak nemůžu. Dobrá, to říkám, ale... Za 6 a to je práva.
Jo, to otáčím kolečkem. Když to držím. Aha, dobrý. Dobrý, novinka pro mě. Takže práva zahrátý příjem můžeš. A bude konec kola vlastně, takže to musím ještě postavit, abych bodoval, no. Co tady máme dál? Přišli si reputaci, kolik ti sousedí budov. Jsme u toho, tam chci stavět tohle. Jo, mám to vymyšlený. Tak trošičku to mám vymyšlený. Dobře, já hrám takto. Já hrám ti doli. Jeden, dva, tři. Ty, ještě jeden, už bereš čtyři. Čtyři. Už berem čtyři, ano. Mně všechno. Nazdar, Poli. Dneska jsi to stihl, já? Tak ono je taky půl sedmé, tvoj. Už všichni sedí v hospodě v pátek zas. Dobré. Postavím to sem. To mi bylo jasný, že to uděláš. Posouvá to stojí teda dvě. Jedna, dvě, dvě. Ano, dvakrát tři, patnáct. Ne, jo, počkej, jasný. ale musím si ještě dát dvoch, takže to si dám za 15. Jeden dekret, je? Za šest. Vykupím jeden dekret a dám si tam obi dvoch a jednou si tam dám. A 15 platil, jo, za tu stavbu. Dvakrát, dvakrát, tři, dva. Šest. Dvakrát, tři, šest, a to co mi šest zaplatil, tak. Dobré, takže ještě šest, dobré. Šest. Tak a tu populaci si posuval potom? Populace tuto, takhle, karty? Ne, tu jsem ještě neposouval, takhle, dobrý. No a já teda, můžu, takže já udělám teďka stavbu, což je za 15. Šoupnu sem tu moji budovu. A říká mi pět dřeva a jedno dřevo doprava. Ty vole. Já fakt ty... Raz, dva, tři, čtyři, pět. Toč vše a dávám si tam svoji budovu a vezmu si jako, já si vezmu asi tady k... Zdejte si pelikána nebo ne? Mě by se totiž vyplatilo i do čeho? Já si vezmu tady tu budovu, já půjdu rovnou na 8 bodů vítězných. Takže to máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bodíků. A to bylo, co jsem dělal, build, stavba. Tím pádem máme hotovo. A daně, nebo minus 2, daně 5, že? Jasné, tak minus 5. To je jasný, tam je tady něco řešit zatím. A dají se počítat patriciáni. Takže já, veřejný budovy, takže ty máš jeden bod, krát 2, takže 2 body 2. máš. A já mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. OK, poslední kolo. Začínám evidentně já.
teďka jsem přemýšlel, jak to udělat. Já už jsem to měl trošku promyšleno. Ty kráso, to bude. No já to asi udělám, já si tady dám práva, tady na ten pozemek za jedna. A asi, když je to za dobrou cenu, tak za 24 postavím tuhle budovu. 1024 postavím tuhle budovu sem, zlatou. A je to dva vítězny plus tři reputace plus černý patricián do hry plus tři daně a posuň dvě populace, prosím tě, nahoru. Toče. Cena zůstává na dvou. Sakra, smysl. To je na hovno. Já mám hodně dřeva a je tam nízká cena. Ty máš Navíc. hodně uhlí, je tam nízká cena, no. To jsme na tom plus minus stejně. Teď je o to, kdo bude na tom hůř, no. Ve finále přijmem. Počkej, to bylo... já jsem Druhé. měl... Druhá, já Ty jsi jsem... měl plot Plot a a stavbu. stavbu. Tak, plot. A stavbu vezmeme tuhle, protože nevím, jestli budu ještě využívat plot. Jako jsem to celý udělal. Jako tam, ve finále tím moc nechci nahrát, aby tam nemohl na vrchu bodovat. Tohle tam nedám, tohle se mi nevyplatí tam dávat. Byť tady máme co? Tohle Aha, reputace. je plot, tam plot. Ten, to je peč. Že to nahrávají i tobě, to je úplně jak hovno. Lepší. Plot a stavám si toto tu budovu. A to můžem s týmto. Počkaj. A ještě můžem. Stavím si tu budovu hore, takže to je čo, to je 24, teda? Hej, 24, mám Ano, za 24, takže to 24. bude. Napíšu ti dva body. Tři Ne. reputace. Tři reputace, jeden, dva, tři. Černý patricián jde do hry. Dvě Dvě. karty od dva hore. A tři daně. Ty krása. Už je dost. Dobré. No a teďka. Ty Dobré. brděl. Jeden, A jeden. můžeš jíst. Kolik to tady dělá? Minus 3. No, to by nemuselo být ještě tak špatný. No, zase z druhé strany, když já půjdu. To je 7 bodů. Získám 1, 2, 4 body. To
Už se mi nevyplatí možná stavět ta budova, ale mohl bych získat nějaký prachy. Mohl bych to udělat maximálně takhle ještě. Ceny za dva, tak já si dám asi za... Aha, já nemám. Já nemám prachy. No. Asi budu muset stát na příjem. Dám příjem, což bude teda 9x2 je 18. 15 je 33. 24 je 57. A 4 je 61. 2, 3, 4, 5, 6, 1. To je příjem. No a asi si fouknu... No. S tím se nepočítá, že nebudu mít ty prachy. No já to musím dělat... Počkej, to už je poslední kolo toto, ne? No jistě. To už letí prvá, to strašně dobře. Dám si práva za minus jedna. Což jsou práva pozemek, což dám žolíka. Za pozemek, toho mám zdarma. Takže můžeš. Říkám to, však jak dlouho to hrajem, hoďku a čtvrt? No hej, to ubehlo řádně. No dobré. Jste nějak zajímavý, ty máš takovou mini kostičku. Já mám takovou krávu. No a nevyměnil jsi to s nimi to náhodou hore? Ne. Ne. Já jsem měl tady. Já je tam, hej. No ale že... To je lepší. Už se mi to líbí víc. Yep. Mm-hmm. Tak a půjdeme na závěrečné bodování. No dobré. Tak dáme si někam teda. Vím, že to je také... No počkej. Dáme si doli. Jeden, dva, tři, čtyři. Tak, asi vím, co bude vyhrávat. Je to jasné. Tak to dám sem. To máš 5, 6, 7, 8. Buduješ to touhle škálou. Mm-hmm. Já tam nemám nic, takže ty budeš brát jenom body za šachty. Tam nebudu mít vůbec nic. Mm. To stojí 3 dreva, takže drevo je za 2, takže 6. Minus 6. Toto sa zauzuje. A druhá akcia... No to som celkom nečakal, že je posledné kolo, letí to a ja som mal ešte tak dve kola. Že som... Když som říkal minulé, jdeme do posledního kola. No veď, úplne som bol zamyslený. A... Ale ono je to nejhorší, ty si to plánuješ a pak zjistíš fakt, že je poslední kolo a zjistíš ty, že vlastně tam chtěl něco dělat, tam chtěl něco dělat. Přesně. No nevadí, no. Ty bys jako teďka ti řeknu, to by se vyplatilo. Udělá příjem, aby si tam mohl dostat Patriciána, to máš 3 body, ale nevím, jestli chci dělat příjem. Jo, peníze máš, zase je to vyhozený tah. A počkej, iba jedného můžem? A já, můžeš i dva, i tři, myslím. Jo, ale na co ti černí se ti nevyplatí, protože to bychom dostali oba dva, tři body, to je nula. Jo, máme oba dva otočený, takže to je bezvýznamný. Jo, takže to bude jenom o toho jednoho víceméně, to ty jsou k ničemu. Právě, že máš aj ty a já, no. Tebe jediný zajímá tahle, že máš tři pod sebou.
Jako by tři vedle sebe. Talík, ty. To máš tři ano. body, ale zase je to, musel by zahrát příjem, což je pro tebe zadrbaný tah, pokud máš plánu třeba ještě, ty nemáš rezervé a nemáš ani budovy, takže pro tebe je něco. Právě, já iba příjem můžu hrát. Tak ještě bys mohl udělat talík bodovat, talík, že bys si získáš tolik reputace, tam jsem byl, kolik tam budov tam sousedí, bys měl jednu, catch, jednu reputaci. Dvě. Teď bys dostal dvě reputace. To máš to na konci. To bych se posunul na 8, no? Aspoň čas. Na 6. A to jsem... Raz, dva. Či to je 6? Bože, já to nevidím. No to máš 4 body, 6. No. Jako zase to je šance aspoň nějaký bodík zehnat. Tak, jako já víš. Myslím to preč. Zvedneme o dva daň, to je v pohodě. A to je... Ta budova je čo? Poríč, budím. To je, že získáš jasné. Tolik reputace, kolik budov ti jsou sami s tou zlatou. Dobre, to jsem si posunul a jo. Můžeš jít teda ty. No a mě se Barbora. Ale počkej, jelikož jsem chtěl stavět a stavěl bych za 16, tak já to můžu postavit zdarmo. Točím si ještě pelikána, ty vlastně taky, že teďka zahrál. A Dašný. Mám tady, že získám jeden bod. A můžu postavit jednu budovu zadarmo. Takže stenak ji postavím. Ale pošetřil jsem peníze do koncového budování. A teďka získám dalšího pelikána, což už mi je k hovnu. Ale i to se ti počítá na konci, všechno, co ti zůstane na stole, je jakoby jeden bod. Jasně. Jo, myslím, že to tam nějak tak je. Teďka dostanu dvě reputace, což je 1, 2, to jsou 4 body tím pádem. 1, 2, 3, 4. Žlutej Patricián jde do hry. To ještě kdyby zahrál s příjem, tak se ti vyplatí o tom možná hodit. V tuhle chvíli. Jedna daň. A dvakrát population. A to si jo. Tak já hrám ten príjem, nemám nič iné. Jasný. Tak to je... 4 mesa, to je 20. Uhlie mám 9 plus 5 je 14, takže to je 28. 48 a dávám obi dvoch tých, dám jedného žltého, jedného červeného. A to je 48, 28, takže to je 51. No, všetko. Tak. Tím pádem to máme vytentovaný, no a v tuhle chvíli teda daně je 14, což já nemám problém zaplatit. Tak to jisto. Protože ta reputace nebo to budování v tomhle případě bylo hodně ztráta bodů. Tady už jdeš o kolik? O 3. No a jdeme vyhodnocovat. Takže první se vyhodnocují teďka tady ty patriciáni, což máme budovy sousedící se zlatou budovou. Takže já mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, krát 2 je 18 bodů. Budovy má strašně veľa, to jsem tam jako podcenil. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. A ty máš 1, 2, 3, že jenom? Mm-hmm. 3, to je 6. Tak. Další je teda šachty krát 4. Takže ty máš 4 body a nemám nic. Mm-hmm. 4. A teďka získáváš ještě 3 body za to, že máš tu řadu svojich budov, mm-hmm. což já taky nemám. Dobré. Tak, to máme vyhodnocený tohle, další se vyhodnocuje body za čistě sousedící budovy, takže já mám 9 a ty máš ty 3. Ano. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Počkej, teďka jsem to řekl blbě. Teďka se sečtou všechny ty body vlastně, takže já mám, tady ta budova mi nedává žádný bod,
Takže Jasné. tu dám budovu, už dám bokem, ať se ví, že už jsem tu kartu počítal. Mhm. Tahle budova mi dává jeden, dva body. Kde jsem mi tam vzal ten domeček? Kde jsem ho tam šoupl? Jeden, dva body, teďka. Jeden, dva, tři, čtyři body, to je šest. Sedm, osm, devět, 10, 11, 12 bodů, pokud to počítám dobře. Asi jo, 12. Raz, dva, tři, čtyři, šest, sedm, osm, devět, 10, 11, 12. A ty máš tady nic, tady máš dva body, tři body, čtyři body, pět bodů. A já jsem tady měl ještě jeden bod tady s tebou, si teďka vidím. Mhm. Ty máš takže 6 bodů, 7 bodů, 8 bodů, 9 bodů, 10. 10. A já mám teda plus 1 a ty máš ještě, a ty máš 10. Ono se počítají i bodový šedý mezi sebou. Jasné. A já jsem si nevšiml, ukážu, že co se děje. Tak, takže tu máme vyhodnocený tohle. Teďka ty štoly, řekněme. Takže v první řádek se boduje 0 až 3. Ty máš 2 body, já nemám nic. Takže ty si přičítáš dva body. V druhé řadě boduješ 4, 5, 6. Takže ty máš 4 body. Já nemám nic. To je 5, 6, 7, 8. Takže tam máš 6 bodů dalších. A v poslední řadě se boduje 0 až 3. To mám dva body já. Tak, to máme šachty. Teďka zlato. Teďka se udělá ještě jednou příjem, protože kdyby někdo dělal, třeba postavil na poslední kole budovu, tak by nemohl dělat příjem a takový. Takže tady se dělá ještě, myslím, teďka příjem celkově, nebo kdyby někdo protočil ceny. Takže to mám 18. 18. 33. 20. 53. Plus 57, 61, tak jak minule. Takže já mám 11 bodů. Já mám 9. To je 4. Ty máš jenom tak bálo, já si myslím, že máš víc peněz. Ale tak jako dal se tam Patriciana, což je 3 body a 10 by tě stále 1 bod, což je lepší furt pro tebe. Ne, jasné. Ale já tady mám někde možná chybu, čiče. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kolik jsem na těch budov? Já jsem někde vzal totiž domeček a nevím, z kamať. Já bych tím pádem si měl odečíst 8 bodů tady. Teď se na to kápl, víš? Já ne, tak to nepomůže. Domeček se nějak nepomůže, ale dobře. Chyběl mi zlatou budovu nevrátím, že jo? Tak, teďka je tam co? Reputace se počítá. Takže já mám 13 bodů. Já mám 6. Což je 12. A všecko, buď parcely, který jsi nepostavil, ale máš tam domeček, se počítá bod, anebo věci, co máme na stole. Ty máš 3, já mám 4. To je, myslím, všecko zbudování. Parcely a pelikáni. Teďka by mě zajímala jedna věc. Je ta karta otáčecí? Není. Protože ono, pro 4 hráče se to hraje jenom na 5 kol. Jasné. Přemýšlím, je to kratší. Má to dvě strany, ještě mi napadlo, aha, to nemá jenom takhle udělaný. Víš, že ono, když hraje ve čtyřech hráči, tak je to jenom na 5 kol, protože asi bys tam nic nepostavil. To jde o to, že ono ta hra, že bych jedině musel naskenovat 6 desku pro 5 kol jenom. Ale nevím, jak... No jasné, dať ju na zadnou stranu. No ale když to má jenom, myslíš, že tohle má svůj custom? Nebo je to společné, víš, že to nemá back front.
Jo, že to v tom kastnu není, že by to mělo přední zadní stranu. On to má udělanou jako jenom jednu stranu. Tak vieš, ale keď sa to setupne tá hra, tak by Jako to stačilo iba vymeniť, vieš? leda, že bych udělal. Jak bych to šlo udělat? To bych musel mít uložený oba dva nákresy a vždycky to podle toho, kolik by hrálo lidi, by jsem tam jenom uploadnul ta fotka, že? Aby to nerozházelo ten setup, co je tam nastavený. Tak, presne, no. Jako jedině No asi. ale keď to je, ja som nevedel, že to je na menší počet hráčov, či menší počet kôl, keď je menší Na, väčší počet hráčov. na pět hráčů se hraje na čtyři hráče se, tři čtyři hrajou na čtyři kola nebo na pět kol respektive a dva hrajou na šest. Jo, a je tam Jasne. pak i rozlošení o jednu při událost, myslím, míň pro ty čtyři hráče, takže Jasne. No dobré, ale to je tak. to mi Dobré. deka právě docvaklo, že Dobrá to hra. dobrá. Tím jsem dostal, podcenil jsem tě domčeky, no, bohužel. No, na to se udělá strašně moc na těch barákách. Na tom bodování, už když si to zapneš fakt tady ve čtvrtém Nevadí. kole, bodování vlastně těch parcel, udělá to No ano, strašně ano, moc. ano, ano. Já jsem nečekal, že ty také silné, no, no na budoucí to už treba hrát na ty domy viac. Takže tak, no. Dobrý, takže na zítřek se ještě tak domluvíme. Pro dnešek je to vše. Já se s váma loučím se tady se Sudkým. Ahoj. A příště zase u nějaké deskovky. Drec. Jo.